Dámy a pánové, vítejte zpátky po krátké přestávce. Doufám, že jste si dali kafíčko, že se máte dobře. První panel bude o psychice. Pojďte se posadit, za chviličku začínáme. Než jsem pozvu první panelisty, tak bych vás chtěl upozornit na to, že venku otevřeli pop-up, stánek, Czech Burger. Pokud máte hlad, tak si hoděte dopřát. Vedle toho je, myslím, prohlídka nového BMW i8, elektromobilu. Nevím, jestli vás v tom svezou, ale pokud poprosíte, tak třeba se do toho budete moct posadit. A ještě vás upozorním na to, že v 15.00 proběhne komentovaná prohlídka výroby, takže se tam určitě přihlašte. Psychologie práce v kancelářích na pracovišti, řešíme to asi všichni. V příštích 45 minutách se o tom budu povídat se čtyřmi hosty. Na pódium bych rád pozval Rudolfa Čiháka ze společnosti IdeaSense. Rudolfe, dobrý den. Dobrý den. Pojďte se tady posadit. Po psychologii v práci by byla asi zbytečný si povídat bez psychologa, proto jsem zvu na pódium Dalibora Špoka. Jako třetí panelistou bude Zdeněk Lustig ze společnosti Deloitte. Vítejte. Dobrý den. Dobrý den. Ještě s náma má sedět Viktorie Součková z Bogle Architects, ta má ale zpoždění, jede teď z letiště, připojí se k nám 10 minutek po zahájení, vklouzne do debaty, takže věřím, že to bude smut. Pánové, chcete nějakou vodu? Už ji držíme. Máte všichni, jo? Já ne. Nemáte. Prosím. Chci připomenout, máme Slido, ptejte se, během diskuze budeme adresovat vaše otázky. Co nejdřív, jak to uvidíme tady na obrazovce. Pánové, jak vás ovlivňuje kancelář z psychologického hlediska, psychicky? Co vám pomáhá, co vás naopak v kancelářských prostorách trápí, sužuje a podobně? Pojďme zahřívací kolo na úvod. Tak já možná začnu. Kancelář z psychologického hlediska je vlastně něco, co propojuje tři části, nějakou individualitu člověka, kterou je vždycky třeba mít na mysli, potom kooperaci, řekněme komunikaci uvnitř té kanceláře, respektive v rámci toho biznesu, a potom si myslím, že i ty biznes požadavky, respektive ta práce, která je na ty lidi kladena. Takže je to takový trojúhelník v těchto třech věcech. Té individualitě je nutné nějakým způsobem vyhovět, protože v dnešní době, kdy těch lidí na trhu práce je málo a ta rekrutace je drahá a udržitelnost těch lidí je vlastně taky poměrně složitá, tak z pohledu individuality a jejich vlastně sebevyjádření, tak to je něco, co v těch kancelářích musí být nějakým způsobem nadizajnováno. Takže já se na to dívám teda z pohledu designéra, ne designéra těch kanceláří, ale řekněme nějaké komunity, my tomu říkáme employee value propozice, to znamená tímto způsobem. Děkuju. Dalibore? No, kdybych měl odpovědět úplně osobně, zamyslet se, jak mě osobně ovlivňuje to prostředí. Já jsem měl to štěstí, že jsem vystřídal hodně různých typů prostředí, i v tom smyslu, že dříve jsem pracoval klasicky v korporaci nebo v mezinárodní firmě, dneska pracuji jako soukromý psycholog, takže spíš to, kde pracuju, je nějaká poradna, není to kancelář, kdyby byli další lidé. Ale uvědomuji si, že vždycky jsem měl nějaká očekávání, nějaké atributy, které jsem od toho prostoru silně očekával. Když to bylo v té kanceláři, bylo to možná trochu jinak. Když je to dnes, velice silně tam potřebuji mít to, co si nazývám bezpečí. To znamená, když mi tam přijde klient, tak abychom nebyli rušení, abych věděl, že nás nikdo neposlouchá, aby se neozýval zvonek například, tak to jednoduše. A myslím si, že někdy máme tendenci hodně se zaměřovat na tu skupinovou změnu, to znamená myslet příliš skupinově, jaké atributy chceme v té kulturní změně nebo ve změně vůbec přístupu k našim fyzickým prostorám, jaké chceme vytvořit. Měli bychom se vždycky pamatovat na to, že i ty individuální požadavky jednotlivých zaměstnanců mohou být trochu odlišné, tak jako jsou, si myslím, ty mé odlišné od požadavků kolegy, který mě střídá v tom samém prostoru
odpoledne a měli bychom je určitě zohlednit. To si myslím, že je velice důležité na to nezapomínat, že to není jenom nějaký obecný, že to není, nedá se říct, že obecně něco zaměstnanci preferují, ale že každý má individuální potřeby. Zdeňku, jak to funguje ve společnosti Deloitte? Nebo vaše osobní zkušenost vůbec s kanclem? Tam to funguje samozřejmě perfektně, samozřejmě. Ale já bych začal úplně jako na úvod takovou možná vzdálenou reflexí, ale pokud třeba epigenetika nám teďka nově říká, že člověka primárně neovlivňuje jako geny DNA, ale je to prostředí, které vlastně spouští geny, tak si myslím, že i ta kancelář, to prostředí kanceláře je důležité pro to, aby se tam lidé cítili příjemně a současně, ať už pro majitele nebo akcionáře, pochopitelně, aby ty lidé tam podávali adekvátní, pokud možno co největší výkon. Takže tohle se tam potkává. A pro nás to prostředí se vlastně, kolega říkal, ze tří, my ještě přidáváme další pilíř, jsou to lidé, technologie, procesy a ten prostor. A jsme přesvědčeni o tom, že tyto čtyři oblasti by měly být v rovnováze, protože pokud třeba převažují technologie, tak na lidi to může působit psychologicky negativně, těch technologií je tam až moc a oni s nimi zápasí a nedokáží je využít adekvátně. Pokud zase převažuje prostor, tak se ocitám v kanceláři a říkám si, proč tady jsem, proč je ta stěna červená, proč je ta kancelář takhle upravená. Takže i ten vliv, třeba jak ta firma funguje, co dělá, jakými procesy se zabývá, je také velmi důležité proto designovat ten space adekvátně, aby se tam ty lidé cítili dobře. Takže lidé, procesy, technologie a design toho prostoru. Toto všechno, pokud je v rovnováze, cítím se fajn. Zdeňku, možná asi to bude odpověď na moji další otázku, to, co jste řekl, ale vlastně je to, co podle čeho já poznám, že pracovní prostředí, ve kterém jsem, není toxické, že je pozitivní. Jak to poznám, jo, že to tak je? Je to skrz tady ty čtyři atributy, které zmiňujete? Já jsem o tom přesvědčen, že ano, jako jsou kanceláře, když jsem tam vešel, tak na mě dýchl chlad technologický a měl jsem pocit, že potřebuju utíct a to si myslím, že s těmi technologiemi jsem schopen pracovat adekvátně. A jsou zase kanceláře, které jsou naladěné tak, že když tam vejdete, tak si okamžitě řeknete, tady bych chtěl pracovat. A to si myslím, že je velmi důležité pro majitele, pro firmu, aby o tomto takhle přemýšlel. Jaké lidi chci mít u sebe, co ty lidi ovlivňuje, jak je získám, jak je udržím, jak je budu rozvíjet. Je to válka o talenty, o tom všichni mluví, ale otázka je, jaký ty správné talenty jsou jako ten nejlepší fit pro mě. My, když jsme si dělali průzkum v souvislosti s přípravou našeho nového ofisu, tak jsme se ptali našich lidí v součástí analytické fáze, co vlastně chcete. A překvapilo nás, že chtějí flexibilitu, chtějí well-being a chtějí mobilitu. A pokud my dokážeme, a to se samozřejmě skládá ze spoustu kamenů, tady tahle ta odpověď, pokud dokážeme toto nabídnout, tak možná nejen ty zaměstnance udržíme a možná přitáhneme takové, které nám fitují. Děkuji, pánové. Váš input k otázce rozpoznání toxického prostředí na pracovišti. Nevím, nakolik je to banální si to uvědomit. Tak já myslím, že je to poznat úplně na první pohled, když do té kanceláře vejdete nebo na to pracoviště, jak ty lidi, co z nich vyzařují, do jaký míry pracují, řekněme tak, že je to baví, jak dlouho tam jsou. To taky člověk pozná, jestli tam jsou opravdu značením dlouho. A myslím si, že na první pohled, když vidíte někoho, kdo tam rád není, tak to pozná úplně každý. Já můžu říct jeden takový příklad. Já jsem kdysi pracoval pro jednu korporaci, kde nám v Londýně ukazovali kanceláře vlastně budoucnosti a mně to připadalo jak v Matrixu. Ty lidi byli vlastně v takových stolech, lavicích, jeden vedle druhého napojený do systému. Neměli tam ani žádnou, řekněme, skřínku, prostě všechno bylo tak, jak tam to ráno přišli, připojili se svoji fotografii, nalepili tam, kde momentálně jsou. A když jsem se pak jako na ně díval tak z dálky, tak jsem si uvědomil, že tam jako šťastný nejsou. A to je přesně to, co možná podporuje nějakou efektivitu té korporace, aby se ty metry správně využily, ale radost těm zaměstnancům to upřímně nedělá. A já jsem přesvědčený, že dneska, aby ta efektivita a řekněme produktivita těch firm rostla,
tak je nutné si uvědomit, že ty lidi jsou klíčovým asetem té společnosti, třeba je myslet na ně a postavit to tak, jak oni momentálně žijí, jaký hodnoty mají a jaký chtějí mít do budoucna. Děkuju. Dalibore. My psychologové v našem uvažování většinou začínáme od toho jednotlivého člověka, to znamená od jeho prožívání. A to tady padlo v obou těch odpovědích. Samozřejmě, že to poznáme tím, jak se ti lidé, nechci říkat cítí, protože to není jenom aktuální prožitek, ale jak vypovídají o tom, co, s čím se setkávají, o těch svých všech pocitech a zkušenostech napříč nějakou dobou, kterou tam tráví na tom pracovišti. A to si myslím, že je to podstatné. A bude to podstatné čím dál víc, protože nevím, jestli se k tomu stihneme dostat, ale požadavky třeba mladší generace zaměstnanců jsou vyloženě daleko více zaměřené právě na tady tu, řekněme, prožitkovou valenci práce, to znamená, nechtějí dělat nesmyslnou práci jenom proto, aby za 5 let jim někdo slíbil kariérní povýšení. Chtějí mít z té práce možná někdy až nepřiměřeně velkou jako radost hned, ale to je třeba brát vážně. A já si myslím, že i to fyzické, nejenom teda kultura firemní, ale i to fyzické prostředí k tomu lepšímu prožívání ve smyslu redukce stresu, redukce rušení, zvýšení produktivity, většího klidu a větší spokojenosti nebo větší angažovanosti v práci může velice, velice výrazně přispět. Jaké jsou poruchy, Dalibore, nejčastější, já nevím, které máte ze zkušenosti, které souvisejí právě s vlastně nespokojeností s tím, jak funguje člověk v ofisu? No, na začátek bych řekl, že my velice silně podceňujeme význam, který právě to pracovní prostředí, respektive doba, kterou tam trávíme, má na naše duševní zdraví. Hodně se setkávám s tím mentálním modelem, že naše duševní zdraví nejvíce ovlivňuje vztah s partnerem nebo partnerkou nebo nějaké události mimo práci, ale uvědomme si, že všichni my dospělí v produktivním věku jsme v práci nebo pracujeme nebo alespoň o ní přemýšlíme většinu bdělého dne. To znamená, je to největší úsek, který ovlivňuje naše duševní zdraví. Takže velice výrazně může ovlivnit. Nejčastěji se dnes, když pominu, pokud se ptáte, co je třeba odlišné od minulosti, protože některé problémy jako konflikty s kolegy, jako takové určité starosti, které se týkají třeba směřování té práce, ty jsou spíš stále, ale toho, čeho si opravdu všímám, že přibývá, je to zahlcení, ta míra stresu, to, co doprovází ten nárůst technologií, nárůst možností a snadnost, s jakou dokážeme pracovat. A my si neumíme nastavit ty filtry, jak s nimi pracovat. Toho si všímám nejvíce, to znamená vyhoření například, jo? Nebo až taková ztráta demotivace, která se vlastně ukáže v tom, že ten člověk není schopen do té práce už ani dojít. Může se to proměnit v nějaké úzkostné poruchy silné, nebo ve fyzické bolesti zad, bolesti hlavy a další psychosomatické projevy. To všechno jako důsledek zvýšeného stresu. Myslím si, že toho stresu zkrátka přibývá. Panové, máte zkušenost s firemním psychologem? Je to věc, která by mohla třeba nějakým způsobem zlepšit fungování ve firmách? Já nevím, čím jste prošli kariérně, jestli jste něco podobného zažili. Ve státech je to velmi obvyklé, v České republice nikoliv. Tak mě zajímá váš názor. Zdeňku, klidně můžete začít. Já jsem psychologa ani psychiatra ve firmě zatím nezažil za svou kariéru korporátní. Ale domnívám se, že jakýsi sběrný bod pro ty inspirace, dneska někde to supluje HR nebo nějaký externista, že by asi stálo za to něco takového mít, protože rozkrýt pocity lidí, kteří v té kanceláři jsou, je velmi důležité. Proto už zmiňovanou zvýšení efektivity činnosti v té kanceláři a také, aby se tam lidé cítili lépe. To, co říkal tady Daniel, vlastně, že si nesu do práce své osobní prožitky, své osobní problémy, možná se to ještě posiluje tím, že ta moderní kancelář vlastně se posouvá v tom svém významu a už to není jako místo, kde trávím 8-10 hodin času, pokud pracuji z domova, vzdáleně, pokud do toho ofisu chodím pouze, abych načerpal určité informace, které se nedají třeba sdílet digitálně, abych viděl svoje lidi, svoje kolegy, abych viděl svého šéfa, pokud mi nestačí ho vidět na obrazovce. Takže vlastně já se od toho klasického působím v té kanceláři, jenom se to rozmělňuje a jsem třeba v kanceláři 5 hodin a zbytek jsem doma nebo
nebo kdekoliv pracuji. A vlastně to prolínání toho osobního života a toho kancelářského života je pro řadu lidí, a teď otázka, jestli je to dobře nebo špatně, možná nám řekne psycholog, jestli je to fajn. Jo? Takže já si vlastně nesu ty své osobní problémy do práce a ty pracovní domů. A ten domov a práce mi vlastně s těmi technologiemi a mobilitou se stírá. Natož pak ještě architekti designují někdy ten office tak, aby ve vás evokovali pocit domova. A to je zvyku. Vy tam sedíte v obýváku. A pak je samozřejmě otázka, jestli já chci sedět v práci v obýváku, anebo v domácím obýváku chci pracovat. Jo? Ale směřuje to k tomu, že se vlastně ty rozdíly stírají a musím se cítit všude dobře a současně samozřejmě to dobré a špatné z jednoho prostředí přenáším do toho druhého. Zdeňko, díky moc, dobře se bavíte o architektuře, protože Viktoria Součková dorazila. Dobrý den, pojďte k nám, přidejte se. Dobrý den. Dobrý den, já se omlouvám. Dobrý den, vůbec nic neděje, prosím, prosím, prosím. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, Špok, dobrý den. Dobrý den. Já se omlouvám, já jsem letěla ráno ještě z Londýna, tak... Rozdejchejte to, my otázka zněla, a byste byla v obraze, zda firma potřebuje svého psychologa, nebo to zastoupí HR manažeři a manažerky, nebo zda jste něco podobného zažili a proč si myslíte, že by to mohlo, nemohlo být vlastně přínosný. Tak pane Čiháku. Tak já si zkusím vzít slovo, abyste se mohla rozdýchat. My máme psychologi v práci poměrně hodně zastoupený, dokonce jednu takovou část, která dělá empatii, tam jsou kulturní antropologové, psychologové, sociologové, ale úplně z jiného důvodu, než na co vy jste se ptal. A když bych teda měl vzít... Z jakého, pardon? Okay. Z důvodu, když designujeme cokoliv, produkt, službu nebo pracovní prostředí, tak potřebujeme pochopit, co ty lidi vlastně chtějí, co žijí, co jsou vlastně jejich klíčové potřeby a vytáhnout z toho určitý insighty, ty izolovat a na základě nich potom udělat ten design. Takže z toho důvodu máme psychologii, sociologii, antropologii ve firmě. Ale vy jste se ptal na to, jestli ten psycholog v té firmě, řekněme, je kvůli nějakým potenciálním poruchám. Já jsem jednoho zažil vlastně na pohovoru v korporaci, musím říct, že na mě zanechal velký dojem, ale ne úplně jako pozitivní, protože jsem měl asi 2,5 hodiny nějaké testy a příjemné to nebylo. A upřímně dokážu si představit psychologa ve společnosti, ale když už je opravdu potřeba, tak si myslím, že to je pozdě za mě. Ta společnost by měla být nadizajnována tak, aby ten psycholog tam nebyl z toho důvodu, že je někdo vyhořelý a nebo že se dostal do nějakých problémů ve stresu a tak dále. Dalibore, potřebuje firma psychologa? Asi se ode mě čeká, že bych měl obhajovat to, že ano. Já si rozhodně myslím, že by měla spolupracovat firma s různými externími poradci. Pro tento případ, že někdo má osobní problém, vztahový problém, je to i lepší, když ten poradce je externí z hlediska diskrétnosti informací a tak dále. Nejsem si úplně jist, jestli tím, že budeme propagovat přísun firemních psychologů do firem, se nevystavíme jednomu velkému nebezpečí, že na ně budeme delegovat tu zodpovědnost, kterou by měl mít každý manažer vlastně na jakékoliv úrovni, tu zodpovědnost, kterou já bych definoval jako péče o ty zaměstnance. A nemyslím teď, protože dnes je velice trendy slovo happiness at work, jo, práce, spokojenost nebo štěstí. To samozřejmě taky je důležité, ale zapomínáme ještě více na vztahy. Na někoho, kdo se bude starat o vztahy, ne ve smyslu, že by šířil drby a zajímal se o ně, ale prostě bude mít jakoby ten prst na tom tepu toho týmu a bude si všímat, tady to nefunguje, tady je třeba toto vyřešit. Myslím si, že tu vztahovou rovinu velice podceňujeme dnes z psychologického hlediska. Chceme přinášet nějaké techniky na zvyšování štěstí a spokojenosti a neuvědomujeme si, že největší prostředek k tomu je kvalita vztahu. A tu musí budovat nejenom každý manažer týmu, ale každý člověk sám za sebe musí se učit, jak s těmi vztahy pracovat a podobně. Takže psycholog tomu může pomoci, ale obávám se, aby jako nevzniklo nevznikla jakoby přílišné delegování veškeré této zodpovědnosti na něj. Rozumím. Viktore, chcete se přidat této otázce? Tak nad tím přemýšlím, jako že bychom navrhovali v nějaký kanceláři speciální... Poradnu. Poradnu, tak to nás zatím nikdo to nevadí, nepožádal. To nevadí, popojedeme. Ono se to týká, to tady je otázka z publika, týká se toho, o čem tady mluvíme, jakousi spokojenost, well-being, překlad do češtiny, dotazní, já mu přečtu... Při požadavku zaměstnanců na lepší well-being, jo, na vyšší spokojenost, kterou jste tady zmínili vlastně už dvakrát, které faktory nebo které položky zaměstnanci nejčastěji uvádějí, nebo pokud
nepracujete se zaměstnanci, které poptáváte vy, nebo jste poptávali vlastně ve svých firmách? Když bych to teda vzal na svoji firmu, tak je to hodně flexibilita, potom jakási komunita, integrace do ní, práce v té komunitě. Dál se nám stává, že nám zaměstnanci poptávají třeba delší dovolenou, to znamená, když opravdu hodně pracují, tak pak si chtějí dát oddych a my jsme společnost, která tomu vůbec nebrání. A naopak nám to připadá jako celkem dobrý. Ta dovolená není, já nevím, v rámci týdnu, ale třeba i měsíců. A to si myslím, že je to, co poptávají, takže dovolená. A z pohledu jakoby té, řekněme, práce dohromady, nějakého kreativního prostředí, tak jsou to věci i typicky související teda s nábytkem určité relax zóny, určité místa, kde se opravdu můžou zavřít třeba v nějakém crossfunkčním týmu a pracovat dohromady a přijít s nějakým výsledkem, ne jako každé oddělení zvlášť, ale ty oddělení dohromady. A když to těm zaměstnancům takto umožňujeme, že vlastně každý ten tým je vlastně separátní startup v úvozovkách, tak oni se do té práce těší, baví je a z pohledu, řekněme, nějaké efektivity pro nás, jako pro majitele těch firm, mně to připadá, že to je to nejlepší, co může být. Dalibore, váš pohled? Já neřeknu úplně konkrétní položky, to si myslím, že kolegové budou vědět spíše, protože na to prakticky narážejí. Já spíš řeknu tu teorii, proč tomu tak je. A je to vlastně odpověď na tu magickou otázku, proč v Česku jsou nejžádanějším benefitem, na který nesmíte nikdy zaměstnancům šáhnout, aby vám zůstali ve firmě, stravenky. Že? Nad tím se psychologové vážně zabývají v neformálních hovorech v kavárnách. Ta odpověď je, těch důvodů je víc, ale ta jedna odpověď je samozřejmě ta, že je to něco, co ovlivní vaši spokojenost každý den. Nejednou ročně, třeba jako přidání týdenní dovolené. A to je ta teorie. To znamená, nevím, co zaměstnanci požadují, protože on je taky rozdíl v tom, co dokážeme verbalizovat ve smyslu, že bychom chtěli ve firmě. Nemusí být vždycky to, co nejvíce ten well-being skutečně zvedne zaměstnanců. Tam je třeba ten výzkum udělat trošku hlouběji. Často se v tom povídání odráží spíš jenom nějaká aktuální frustrace pouze. Ale to, co obecně nejvíce pomůže s well-beingem, je to, co působí každodenně. To znamená, tady jsem viděl stánek, který podporuje spánek po obědě, pracovní prostředí samozřejmě, všechno, co podpoří každodenní spokojenost, každodenní prožitkovou valenci, odborně řečeno, to bude vždycky vnímáno, nebo nevím, jestli vnímáno, ale prožíváno, to znamená, že ta spokojenost bude tímto budována vždycky daleko víc, než něco, co bude třeba jednou za rok nebo jednou za nějakou dlouhou dobu. Rozumím. Bogul Architects, které u vás, jaké jsou požadavky? Tak my jsme poměrně malá firma, nebo já tady v Praze mám 30 lidí, tak to je takové jako, jsme jedna velká skupina, sedíme v open plan, velkým prostoru, všichni na sebe vidíme, my trošku ještě jenom, když jsme se tady bavili o tom, psychologie, nějaký well-being, 6 hodin a méně, to jsou věci, které se snažíme nabídnout, ale není to úplně možný v každém případě, protože v té architektuře to je týmová práce a ty projekty prostě se musí vyvíjet, ty lidi musí fyzicky vedle sebe sedět a musí na tom projektu pracovat. Jsou jiné disciplíny, jako vizualizátoři nebo ty, co připravují modely, ty, ano, můžou si říct, dneska budu pracovat z domova, protože jsme napojeni na počítače, je to v pořádku. Ale fakt, že my s těma dlouhými fráze nebo prázdněmi dovolenými se taky snažíme něco dělat. Máme spoustu zaměstnanců, o kterých víme, že u nás jsou dlouho, že mají, my tomu říkáme anglicky, good attitude, to znamená, že rozum přístup k té práci a vědí, že já prostě teď pracuji a já se tomu projektu opravdu věnuju na 100% a vím, že já nevím, v srpnu přijde přelom, kdy nám končí jedna fáze projektu a vím, že tam budu mít měsíc a půl, můžu odjet, ano, pokud to, opravdu se to takhle naplánuje a víme o tom třeba 3 měsíce dopředu, dá se to pokrýt jinými lidmi, tak Planning důležitý v tady tom. Zdenku. Já k tomu well-beingu bych chtěl říct, že z toho původního nastavení, kdy zaměstnance zajímala třeba zdraví a bezpečnost na tom pracovišti, že se to posouvá v té HR strategii opravdu jako na špici a řada těch zahraničních firm už na ten well-being sází,
jako důležité kritérium, kterým se snaží ovlivňovat nebo zaujmout trh práce a přitáhnout ty zajímavé lidi k sobě. A ono to má jako řadu kritérií, je to jaksi, dokonce se říká jako finanční well-being, mentální, je to o co poskytujeme z hlediska zdraví, asi hlavně prevence pro zdraví, ať už zdravé jídlo, jak je nastavená kafetérie, cvičení, odpočinek, otcové po porodu dostanou týden volno, myslím po porodu partnerky, ne svém. Takže ženy zajímá třeba péče, i krátkodobá péče o děti, to znamená, pokud mám před sebou nějaký úkol v práci, teď něco se mi stane v rodině, jestli ta firma se mi třeba dokáže, má mechanismy na to, se mi postarat o dítě. Jo. Čili to jsou věci, které sem přicházejí a myslím si, že budou opravdu rozhodovat pro tu nastupující generaci, jestli firma tohle to dokáže nabídnout a jestli se tam bude cítit i ten zaměstnanec z toho titulu příjemně. Flexibilita práce nebo poradenství v nenadálých situacích, které mě jako doma postihnou. Můžu se o tu firmu opřít nebo ne? Pomůže mi? Takže tohle to všecko, to jsou faktory, které vytváří ten pocit té spokojenosti, ten well-being a pak ty zaměstnanci jsou spokojení a rádi do ty práce chodí anebo pracují z domova pro tu práci. Díky, tady komentář nebo otázka poslední. Wellbeing ve smyslu fyzického pracovního prostředí, fotbalu, ne. Wellbeing ve smyslu spokojenosti, duševní, vnitřní spokojenosti, tohle je nějaký spíš fit being, na co naráží tady kolega nebo kolegyně z publika. No i ten fyzický pracovní prostředí, tak samozřejmě ten klasický fotbálek, že jo, když ho někde vidím v té kanceláři, tak jako se ptám, či to je nápad, a jak je využívaný a většinou to přijde tak, že v první 14 dní jako tam ty zaměstnanci jsou a pak zájem opadá. Někdy i ten manažer třeba si čárkuje a sleduje, kdo ten fotbálek tam hraje, že asi teda nemá co dělat. A postupně teda ten fotbálek nebo kulečník skončí někde stranou. Takže vlastně se ptáme, proč ten fotbálek tady máte, protože jste ho viděli někde jako u Google, jste vy Google, co jste vlastně za firmu, jaký tady máte lidi, co děláte, potřebují, myslíte si, že vaši lidi si budou zahrát fotbálek? Ale ten úplně fyzický, my třeba děláme pro naše zaměstnance, máme tady trenéra na běhání, máme tady trenéra na jogu, máme tady fotbal, můžete jít po práci nebo dokonce v poledne, že naši lidi běhají i v poledne. Máte tady trenéra, můžete si jít jako v poledne zaběhat na hodinu. Neděláte čárky, jestli by šli běhat. Není to pas. Ty čárky neděláme, ale víme, kdo chodí běhat. Aby nepřišla doba, kdy se ty čárky budou dělat naopak. To znamená, kdo bude chodit, bude znevýhodně. Ale to samozřejmě o té kultuře, že pokud jako tu firmu pěstujou tak, že chci mít jako zdraví, v závorce spokojený lidi, tak se snažím vytvářet prostředí pro to, abych tam ty zdraví lidi přitáhl, abych jejich zdraví rozvíjel. A sekundárně vzniká ten pocit toho well-beingu. Že? A samozřejmě v zdravém těle zdravý duch. Ty lidi jsou méně nemocní, nejsou frustrovaní, snášejí lépe změny, které se na ně jako valí v tom pracovním procesu. Takže ono to všecko do sebe nějakým způsobem zapadá, ale ta firma musí takhle o těch zaměstnancích přemýšlet. Díky. Viktore, dotaz na vás, jak navrhnout kancelář tak, abych se v ní cítil well? A čemu se vyvarovat vlastně v tom samém kontextu? No tak poslední dobou, já třeba, když si vemu vůbec jako jsem studovala tady v Praze a pak jsem odjela vlastně na stáž, ze který se stala 8letá praxe u Fostera v Londýně, což byl konec 90. let, prostě rok 99. A tam tenkrát mi všichni říkali, Ježišmarja, víš, jak tam vypadá ta kancelář, to je strašný, to je prostě jeden velký prostor přes dvě patra. Všichni se slyšejí, všichni se vidějí, to prostě tam není možný pracovat. Tak jsem tam s tímhletím odjela a vlastně jsem si vyzkoušela, že to tak není, že vlastně v takovýhle velký prostoru se dá přepracovat a že naopak to, že člověk vidí, co ty ostatní dělají, a zase možná to je architektura, je to asi trošku něco jiného, co není možný v každé profesi. A vlastně i to, že teda všichni sedí u stejného stolu, ta hierarchie v práci tam je, ale není, očividně není, tady je ředitel, tady je tenhle ten, my jsme prostě všichni pracujeme spolu, jsme jeden velký tým a děláme tyhle ty úžasné projekty.
A teď se to tak jako vyvíjelo a vlastně tady, když jsme začali navrhovat první kanceláře, tak to bylo všechno prostě korporátní a bílý to musí být a krásný, drahý zasedačky a veliký zase rozdíl trošku. Já jsem, jak jsem teď byla v tom Londýně včera, tak zase jsme tam měli jedny klienty, který jsme ukazovali nějaký projekty. A mě třeba u speciální kanceláří vždycky nadchne, jak tam ty kanceláře umějí prodat v tom smyslu, že vstup je opravdu vstup. Vstup nemá přes 2 patra, ale přes 4 patra. Je to opravdu... Tady to jsme my jsme na to hrdí, přijďte sem a každý prostě, já pracuji v téhle kanceláři, která je takhle úžasná a všichni o ní vědí. To tady vždycky ještě, no a tak to by bylo drahý, tak to udělám trošku levnější, tak to ještě snížíme, ale ono to jakoby je, přes ty 2 patra není. No a z těch korporátních se teďkon ty posledních pár let, jsme třeba dělali jednu kancelář, to je vyloženě soukromá firma, kde chtěli, aby byl prostě interiér švédského typu, tam prostě sice kanceláře jsou a ředitel má otevřené dveře, to znamená, jsem volný, přijďte za mnou, kdokoliv budete potřebovat. Říkal, levnej, no ne, levnej, jako jednoduše vypadající nábytek, pine, ano, jak se to jmenuje, a je takový jako příjemný, velmi jako zajímavý drsný povrchy, kde, protože to je firma, kde prodávají, nebo vyrábějí psí žrádlo, tak to měli jako i vlastně pro všechny zaměstnanci můžete si přivést svoje psy, můžete si tam vlastně, můžou tam mít svoje vody, můžou tam mít svoje lehátka. Až po vlastně teď posledních pár kanceláří, které připravujeme, které se liší i v tom, že vlastně ten vstup už je tam, je to, ještě to pořád není ten londýnský styl, ale už je to větší a vlastně je tam vždycky požadavek na velký prostor přízemně, co jak je vlastně tady. Protože to, že vlastně se sejdeme, že si můžeme dát kafe, že nemusíme všichni jenom sedět u stolu, kde prostě od 8 do 6 pracujeme, to je něco, co je nekreativní. Člověk vlastně zjistí, že tolik té práce neudělá, že opravdu je nutný sedět chvilku u počítače, něco udělat, ale pak člověk musí odejít, musí si jít do nějakého breakout space, jste navrhujeme spoustu takových jako prostorů, kde jsou třeba velké výhledy z té kanceláře ven. Jsou to jako prostory, které mají různý typy sezení, různý, že se tam člověk lehnou, může si tam vzít svůj laptop a tam třeba hodinu je. Pak se potká s někým jiným, dostane nějaký nápad a pak se zase vrátí zpátky do té kanceláře. A vnímání světla a zeleně v těch kancelářích, jo, jak určitě. S tím pracujete? Zeleň strašně důležitá, to máme i u nás v kanceláři, to tady v fotbálek jsme měli a přesně jak jste říkal, za 14 dní už to nikoho nebavilo, tak tam někdo přines, zase si to odnes. Ale zeleň máme všude, co nejvíc můžeme mít a ve všech těch kancelářích vždycky se snažíme dělat buď i takový jako atria nebo vyloženě místa zase třeba přes 2 patra, že to je až takovej, ne jako džungle, ale prales. Opravdu tý zeleně tam musí být hodně, protože to je určitě... Z mojí zkušenosti, všichni určitě to máte stejný, když se díváme na zeleň, tak nám to dělá dobře. Jako to je opravdu důležitý. A s tím světlem, na to jsou určitý normy, které člověk musí dodržet, ale je pravda, že teď už jsou takový druhy, typy světa, že si s tím člověk může hrát a opravdu těch kombinací se dá najít hodně, aby to zase člověku přišlo vlastně příjemný a zase v různých typech aktivit si může vybrat, který osvětlení potřebuje. Děkuji. Zdeňku, jste se tvářil, že chcete něco jo, dodat? Já jsem k tomu chtěl dodat, my tomu říkáme Agile Office, nebo teďka New Ways of Working, jako jsou různý buzzwords, jo? Ale jde o to, aby architekt, který jako designuje ten prostor, a samozřejmě architekt, jak tady zaznělo, jako ví, co s tím prostorem má udělat, tak předtím je dobré si udělat nějakou analýzu a specifikace, co by ten prostor měl vlastně splňovat. A vidíme, že ten agilní office je opravdu o tom, že nesedím jako u svého stolu, ale podle povahy práce, to jsou ty new ways of working, podle povahy práce se tím prostorem pohybuji. A pokud potřebuji soustředěnou práci, tak jsem v nějaký silent zóně, pokud potřebuji s někým komunikovat, pokud jsem účastníkem projektu, pokud potřebuji telefonovat, pokud potřebuji mluvit pouze se dvěma nebo s jedním člověkem nějak face to face, diskrétně. Takže ten prostor by měl vlastně být dekomponován z toho klasického open plenu, který nás jako všechny děsí a být tam umístěny ty specifické
zóny nebo komponenty toho prostoru, které fitují tomu, co já chci dělat. A já se pak tím prostorem pohybuji, že jo. Pokud mám dělat nějakou výstupní zprávu, tak jsem jako 2 hodiny v prostoru, kde je zakázáno telefonovat, bavit se a kde se všichni chovají ohleduplně, že jo. Pokud potřebuji jako mám více dynamickou činnost, tak jdu do prostoru, kde to jako žije. Mám sociální zónu, kde jako kuřáci, když jdou před dům, tak jako samozřejmě sociální jejich potenciál je obrovský. Tady v té sociální zóně, v ofisu, u kafe, tam se dozvím spoustu zajímavých někdy drbů a někdy podnětných inspirací. Že jo? Čili ten moderní zaměstnanec a ten office tomu musí to prostředí vytvářet, by se vlastně měl tím officem pohybovat podle povahy práce a jako využívat to, co architekt navrhne pro ten specifický prostor. Zdenku, děkuji. Ano, Andluf, jestli chceš ještě něco přidat. Já bych chtěl jenom jednu věc doplnit, souhlasím plně s vámi a je to vlastně o tom, že řekněme, kancelář, respektive ta architektura je něco, co podtrhuje, jak ty lidi mají uvnitř pracovat. A to vychází opravdu ze zadání té firmy, to znamená, co jsou jejich biznisové požadavky a od individualit těch lidí. Potom je nutné si vlastně postavit určitou, my tomu říkáme customer journey, ale ten customer je v tom případě zaměstnanec a dívat se na každý ten bod interakce toho zaměstnance s tou firmou, ve smyslu, jak se o té firmě dozvím, jak vypadá vstupní pohovor, jaký je ten new way of working, o kterým vy jste vlastně mluvil, který souvisí tady s těmi biznesovými požadavky a každý ten bod interakce se designuje úplně separátně a jakmile je to hotové a je tam jasný ten flow, jak tam ty lidi se mají pohybovat a já říkám, že vlastně chytrá kancelář integruje komunikaci uvnitř, tak v té chvíli je to naprosto z mého pohledu ideální brief právě pro architekty, který potom potrhnou jakoby ten flow a ten vnitřek. A proto si myslím, a to navazuje třeba na psychologii, že tady psychologie, řekněme kulturní antropologie a vůbec ta analýza na tom začátku hraje ohromnou roli. Děkuju. Když už se bavíme vlastně o fungování v rámci kanceláří, buzzwords, agilita, mobilita, home office. Je tady dotaz, jaký je váš názor na home office, jeho podíl na pracovní době, efektivitě, produktivitě a naopak. Dalibore. Myslím si, že se všichni učíme, žijeme uprostřed nějaké velké kulturně technologické změny a my se učíme z přiměřenosti. A to platí o všech těchto metodách, technikách nebo změnách pracovního kontraktu. Home office je jeden z nich. Takže myslím si, že teď určitě není doba, ve které bychom si dokázali odpovědět. Teď je doba, kdy stále tu přiměřenost hledáme. Je to vynikající věc určitě, která nabízí obrovský potenciál. Na druhou stranu skrývá i rizika, která jsou nevždycky zjevná. Nejsou to pouze ta rizika, že zaměstnavatel začne vlastně zneužívat zaměstnance tím, že jim nebude poskytovat podporu v kanceláři a nechá je pracovat doma, jak se děsili autoři nového zákoníku práce, ale jsou to i méně zjevná nebezpečí. Jedno z nich pouze zmíním a to je to, že každý z nás máme určitou úroveň zvládání stresu, nějakou stresovou resilienci a to je dynamická veličina, ta není stejná. Cítíme to sami, když se vrátíme z víkendu nebo z delší dovolené, ona klesne, pochopitelně, protože ona podobně jako při fyzickém otužování, ona se zvedá tím, že skutečně se vystavujeme tomu nepříjemnému. Takže fyzicky jsme otužilejší, když chodíme často do vody, stresová resilience stoupá do určité míry, když jsme vystavováni stresu. To, co se může stát, když hodně preferují ty pohodlné způsoby práce, a není to jenom home office, je to možná i to, že se člověk v těch activity-based workspaces hodně přesouvá tam, kde moc nepotká lidi, může se to stát a někteří dokonce zaměstnanci to opravdu hlásí, ti, kteří hodně třeba ten home office využívají, oni řeknou třeba začíná mi hrabat nebo něco takového, ale jedná se o to, že jim se pak mezi ty lidi už moc nechce, protože to si nese nějakou míru stresu, trošičku se rozjíždí něco, co bychom nazvali velice jemnou sociální fobií. Známe to sami, že nechce se pohodlíčko. To je komfortní zóny, když sedíte na fatboy sám prostě vzadu někde. A takových faktorů je celá řada, to je jenom jeden z nich. Jasně, děkuju. Zdenku, jestli naše zkušenosti s home officem jsou velmi pozitivní. Jsme se tak ptali, samozřejmě jako zaměstnanců, a my jsme několik firm ve firmě, takže jsme do jisté míry specifický, ale ptali jsme se, kteří a na jaké činnosti, a zase jsme o těch činnostech, ten home office potřebují. A vyšlo nám, a takhle to praktikujeme,
lidé zůstávají doma jeden a půl dne v týdnu, takže tady třeba reaguje to, co říká Dan, že vlastně není tam ten pocit, jsem odstřížený od té firmy a jsem doma ztracený. Takže jeden a půl dne v týdnu zůstávají doma. Je to samozřejmě, máme udělané skvělé jako daňovou optimalizaci, nějaký příspěvek na některé činnosti, takže to je zase ten finanční well-being. Pochopitelně, když ty lidi jsou jeden den doma, a teď je otázka, jak dokážete ten space utilizovat, jestli to, že nesedí na své židli, jestli dokážete tu židli obsadit někým jiným, to je o stylu řízení práce v tom ofisu a nastavení. A pokud ty lidi jako intuitivně vycítili, že prostě víc jak jeden den nemá smysl, pak jdou do toho ofisu a to, co jsme si říkali, že aby mohli komunikovat, sdílet, poradit se, předat. Takže se jako nebojíme toho, aniže by to ty lidi zneužívali. Jako nejsou lidi, kteří zůstávají jako tři dny na home officeu. Samozřejmě je to o nastavení toho procesu, je to o důvěře, je to o manažerovi, který jako ví, co ten člověk dělá, schopnost odhadnout tu pracnost, někdy to jde, někdy nejde. Je to o technologiích, který ten člověk má doma k dispozici, o pracovním prostředí v uvozovkách, který si udělá doma. Asi když mu skáče dítě po hlavě, tak jako moc toho neudělá, že jo. Ale zase pro mě to je příspěvek k tomu wellbeingu, protože pokud pracuji doma a manželka mi dá úkol, abych vypral, tak jako dám to prádlo do pračky a můžu, já nevím, hodinu, dvě hodiny soustředněně pracovat a pak to zase pověsit, že jo. Takže vlastně si odpočnu od té práce, odstřihnu se a pracuji, pracuji naprosto v pohodě. Díky, Zdenku. A Viktore, architektonická studia a home office. Jako nevím, já mám 4 děti, tak home office nějak nedobře představí. I když taky to člověk samozřejmě musí pořád kombinovat, ale jakože bych měla 2 hodiny soustředěné práce, to co nějak asi. Ne, ne, ne. To, ale určitě je to správný, je to dobrý, ale zase záleží to na typu práci, kterou člověk může dělat. Jo. Je to opravdu o tom, a i jako na typu lidi, někomu to vyhovuje, někomu to nevyhovuje. Je spoustu lidí, kteří mi naopak říkalo, ne, já prostě radši přijdu i o víkendu, dodělám si něco, abych to měl hotový a potom třeba si vemu v pátek odpoledne volno a budu s rodinou. Jasný. Takovýhle flexibilita. Děkuju. Rudolf, u vás něco, co jste přidal? Já si myslím, že home office je určitě správně, ale musí být součástí jakoby té pracovní kultury, s tím souvisí technologie a vlastně i ten způsob práce. Pakliže pracuji v nějaké komunitě a momentálně je něco, kdy nepotřebuju vlastně ten tým dohromady, tak klidně můžu pracovat z domova, když jsem napojený třeba přes nějaké sociální sítě, já nevím, Google Communities a pracuji vlastně s těmi lidmi, ale jsem momentálně doma, tak je to určitě správně. A mně se hodně líbilo to, co říkal pan kolega předtím, když se probudím v 11 v posteli s počítačem na nohách a vlastně dostanu se do fáze, kdy přestávám oddělovat, co je můj osobní život a co je vlastně práce, tak to je zase jakoby ta špatná poloha toho. Proto říkám, že home office dobře, ale musí to být součástí té pracovní kultury, která se vlastně nastavuje v tom zaměstnání. To jde od toho zaměstnavatele. A já bych dodala, která se nastavuje i uvnitř, každý ve své hlavě. Není to jenom kulturní element, ale je to i individuálně psychologický element. Tam je to taky velice důležité. Děkuju. Máme 3 minutky zhruba. Já bych chtěl otevřít ještě jedno téma, které jsme zmiňovali na začátku. Já vím, že je tam dotaz na pracovní dobu, a k tomu se vrátíme. Mě zajímá ty mezigenerační rozdíly. Dneska ve firmách pracují 3 generace lidí. Ten prostor se mění. Ta generace nejstarší pracovala úplně jiným prostředí, než ve kterém pracuje dnes. Přichází mileniálové na pracovní trh, mají jiné požadavky. Jak to vzít potaz při zařizování a fungování těch ofisů mezigenerační rozdělit, předsudky, které mezi nimi vznikají a podobně. Rudolf, můžu začít u vás? Jo, klidně. Já si myslím, že mezigenerační rozdíly by neměly hrát velkou roli v tom, jak ty lidi pracují dohromady. Dokonce mám zkušenost, že když je někdo opravdu někdo, kdo vyjde z té školy a je tam s někým, kdo má ohromné zkušenosti, tak oni si je předávají a pakliže ta flexibilita toho pracovního prostředí a řekněme ten způsob spolupráce je vlastně spojí a zintegruje tu jejich komunikaci, jak jsem říkal předtím, tak oni si velmi dobře rozumí, inspirují se navzájem, mají se rádi a baví je to. Takže nejsem vůbec přesvědčený, že mezigenerační rozdíl hraje zásadní roli v tom, jak se v té práci pracuje. Slýchávám ve své práci,
řeči typu, ti mladí dneska vůbec nechodí do té práce. Kde jste? Jo? Kde jste v kavárně sedíte? To je, jsou předsudky. To znamená, je tam nějaký faktor, který tomu člověku říká, ty nesedíš u stolu, to znamená, že nepracuješ. Na tady to trošičku narážím. Já nevím, jestli můžeme, Dalibore... Je to obrovský komplexní problém, který se týká ageismu, těch předsudků ke staršímu věku. A je to vlastně ze stejné kategorie jako jakékoliv jiné předsudky. A my jsme ve firmách dnes kulturně velice senzitivní k předsudkům třeba proti rase nebo proti jiným odlišnostem. U toho věku si nejsem tak jistý a myslím si, že to bude velký trend toto zohledňovat a pracovat s tím. Těch nástrojů je celá řada. Především ta zkušenost. Ten člověk musí si vyzkoušet to, že ten diverzifikovaný tým pracuje lépe než ten monolitický. To už říkal Peter Drucker, největší teoretik managementu, že? 20. století. Ale ty předsudky vznikají a my s nimi pracovat prostě musíme, protože opravdu jsou a budou se zvětšovat tím, jak populace bude stárnout, jak se bude prodlužovat aktivní věk a jak se celý ten koncept důchodu dnešní, který znamená dlouhá dovolená a chodí mi peníze, jak se bude proměňovat, protože si konečně uvědomí seniori, že to je to nejhorší, co pro svůj well-being a mentalitu mohou dělat. Takže budou nové formy částečných pracovních úvazků nebo nějakého sociálního podnikání seniorského. A tam všude samozřejmě ty generace budou, ty nůžky se budou ještě daleko více rozevírat než dnes. A opravdu je to třeba brát v potaz a pracovat s tím. Jak? Já si myslím, že úplně jednoduše vědět o tom mechanismu, jakým předsudky vznikají. To znamená, že máme tendenci stereotypizovat, vybrat si tu nejzjevnější charakteristiku. Když je někdo starší, tak to svedu na to, že je starý. I když to je třeba jeho individuální vlastnost a už to dělá od 20, to, že nemá rád technologie. Jo? Podobně, když je někdo, rozumíte mě, to začleňování, nebo ten boj proti ageismu je samozřejmě třeba chápat jako obou strany. Velká chyba se dělá ta, že je to něco, kdy mladí netolerují ty, nebo aspoň já se s tím setkávám, tu starší generaci. Musí to jít samozřejmě vždycky obou straně. To znamená, že i ta starší generace musí zůstat v té otevřenosti, ve vzdělávání. Nesmí se myslet jenom, já mám zkušenost, protože jsem starší a nic víc nepotřebuji. Musí se zkrátka měnit očekávání a přístup vůbec k práci, ale i k životu, jak u té mladé, tak u té starší generace. A bude to velká změna, o které uslyšíme v následujících 15-20 letech. Myslím si velmi výrazně. Děkuji. Viktorie, máte k tomu co dodat? No, ale musí právě, zajímavé, že jsme se o tomhle to přesně bavili včera večer. A bylo to vlastně o tom, když mě bylo 25, přijela jsem do Londýna, tak tam já jsem nepřišla s tím, že jsem se ptala, kolik mi dáte, ale co tady můžu dělat, abych se něco naučila. A člověk prostě pracoval by 10, 12, 14 hodin pořád, protože jsem věděla, tady já se něco učím, to je přidaná hodnota. A vlastně hlavně, že mám nějaké peníze na ubytování, na jídlo, ale učím se. A to je strašně důležité, protože já potřebuji do těch 30 se něco naučit, udělat si nějaké autorizace a prostě někam se dál posunout. Dneska přijdou k nám v tom slavnictví vůbec studenti po škole, první, co je, tak kolik mi dáte. Říkám, co ty tady chceš dělat? Chceš se něco naučit? Nebo co to? No, já ještě nevím, tak možná budu chvilku pracovat, pak asi půjdu cestovat jako někam. A teď člověk jako najednou se úplně vlastně něco, co jsme nezažili. Jak to řešíte? No pro sebe. Takový třeba. Lidi většinou. Měli jsme tam jednu kolegyni, která říkala, no, já už jsem tady rok, už jsem toho nakreslila docela dost, já teď potřebuji si udělat pauzu. Já pauzu ve 27, no já potřebuji se podívat do svojí duše a zjistit, jako co. Jsem říkala, jak to jsem asi něco teda promeškala, nebo tak to se ještě neměla čas. No, ale je to prostě úplně jakovej jiný přístup. Takže my se jim vždycky snažíme tohleto zpátky zase. Je ti teprve 25, 26, ty se musíš nejdřív něco naučit. Tady jsou lidi o toho, aby ti něco naučili a ty potom pak vlastně si řekneš, kam půjdeš dál, co budeš dělat, ale tohle, to v té škole se člověk nenaučí. Ve škole, na vysoké škole se člověk nenaučí to, co se naučí potom práci v té profesi, když je to taková konkrétní profese. A to nám teda opravdu chybí jako u těch mladých lidí, že málo kdo, jako pár se najde, teď třeba máme jednu Italku, která říká, u nás doma není žádná práce, ježiš, děkuju strašně moc, že jste mi tady dali práci. Tak to je zase úplně jiný pohled na věc, to
jsme nikdy neměli. Jsou to Italové, jsou to Španělé, kteří k nám jezdí, Mexičani z Kazachstánu, prostě všichni prosím vás, dejte nám práci. A my, a ty se snažit chtějí. A to je to zajímavé. Zdeňku, poslední slovo. Já to nechci mít poslední. Stavuji pro, že je nejdůležitější, to ne. Trošku, ale třeba jako všichni mluví o mileniálech, že jo, a už jako klepe generace Z na dveře a ta jako vyrostla jenom jako na technologiích, že jo, ty mileniálové, ty jsme ještě trošku ovlivňovali tím klasickým přístupem. Ale ty mileniálové dneska v tom ofisu, to souvisí s tím wellbeingem, když mají pro tu starší generaci neúměrně velký zájem o duši, o vlastní duši a o vlastní tělo. Mm-hmm. Jo? Prostě tam, kam můj syn dospěl v těch 25 z hlediska jako duševního zájmu o sebe a alternativního pohledu na život, tak tam já jsem dospěl teprve nedávno. Jo? Tak ono, všechno se to zrychluje a samozřejmě i ty milenialové, já jim říkám, jako za vama jdou další. Jo? Tak jako vy dneska jste dobře, je vás tady nejvíc a nebo v horizontu 10 let obsadíte ten pracovní trh a vytěsníte jako ty baby boomery, že jo? Ale už tady zaznělo, jde o to soužití stále více a více generací, prodlužuje se věk dožití, prodlužuje se aktivní věk působení v práce. Ty firmy už dneska nejen z hlediska nedostatku pracovních síl, ale už začínají přemýšlet, jak využít tu starší generaci z hlediska zkušeností a jak namixovat tu dynamiku technologie, které provází tu novou generaci. A když tady říkal kolega, že ta starší generace je zvyklá stát jako za zadkem a kontrolovat tu práci. Já znám 35-letý, který stojí nad tím svým stolem a sledují, jako kdo co dělá. Že? Je to o mindsetu těch lidí a jakou firma dokáže vytvořit kulturu pro to, aby ten mindset byl otevřený, byla to důvěra, ale současně vyvážená tou zodpovědností na straně toho zaměstnance. Vážím si té důvěry, co mi dáváte, ale neflákám se a odvedu alespoň to, co ode mě se čeká. Zdeňku, díky, Viktorie, Dalibore, Rudolfa, děkuji moc, díky za podnětnou diskuzi, děkuji. Díky. Děkujem. Dámy a pánové, díky za dotazy, za 10 minutek cirka a budeme pokračovat dalším keynotem, tak se tady potkáme. Díky.